Čau lidi, já jsem Fogl, toto je Fogl's Adventures a já tě vítám u tohoto nového videa. A jak vidíte, sedím v autě, protože jedu do Rotterdamu, takže toto video vlastně bude o tom, jak jsem strávil celý víkend v Rotterdamu. Takže toto je můj pokoj 501, tak jdete se podívat? Jako první já. Musím dát sem, aby všechno fungovalo. Už to funguje. No, koupil na krásná. Super. Tak to vypadá dobře. A co výhled? A jaký máme výhled, ukáž? No dobrý, ne? Tak opouštím hotel a jdu se teda podívat teda do toho centra. Teď jsem teda zvědavý. No kam já mám jít? Půjdu asi tam na pivo? Vidím, že tam je pivo, takže si dám pivo. Chci jít mezi lidi, Vyšel jsem asi od hotelu asi tak, nevím, 2 vteřiny? Jsem Čech přece, 2 vteřina, mám pivo. Wow, vůbec nevím, kam mám jít. Ale prostě jdu. Prostě někam běž a prostě někam dojdeš. Protože cesta je cíl. Už tady chvíli chodím a jak si všímám, tak je to trošku modernější město než ten Amsterdam. Amsterdam je takový old school. Takže jsem tady prošel a potkal jsem tady úplně lidi. Tady moje kamarádi. They get me beer. A lidi jak se tam chillují, a tady taky taxík. To jsou ti tipci. Vždycky na těch velkých městech je zajímavé, že vždycky jsou všude takový velcí ptáci, co v Česku nevidíte. Podívejte na moje. Tak jsem se prošel po Rotterdamu, koupil jsem si po cestě mekáč, sedím jsem na hotelu, takže pojím a půjdu spát, že ráno. Teď si jenom vyčistím zuby, skočíme na snídaní a pak na plánem celý den. Vždycky, když jdu k výtahu, tak tady mám takový skvělý výhled. No ale už mi přijel výtah. Tak mrkneme, co mi to teda dali, takže mám kafíčko tady. Ale počkej, mlíko. Není mi dali mlíko. Tady mám pečivo. Tady mám tace, příbory. Sýr, šunka. Ráda. Mlíčko taky. A džus mi dali. A kus dobroty, sladkosti. A jahodový džem a máslo. Paráda. Tak jsem po snídani a už jsem aj naplánoval dokonce, co teda dneska uvidíme v Rotterdamu. Tady jsem si na recepci vzal takovou mapu. Tady na Google jsem si našel nějaké zajímavé místa. Udělal jsem si trasu. No, zajímavé je asi, že tak když tady je napsané, že toto je taky kousek je 500 metrů, tak jsem to tak nějak propisku odměřil. Vypadá to, že to plus minus mám asi trasu dneska, tak nachodím asi tak 15 km. Takové to, když jedeš do Rotterdamu s tím, že poznáš Rotterdam, všechno si krásně ráno naplánuješ, jak jste viděli, a ono začne prostě chcát. A po celém dní už přestalo pršet, co jsem vyčkal na hoteli a jsem se dokonce vyspal. No a zkusíme místní metro, ať se trošku dopravujeme rychleji, ne? Tak tady máš tip, jestli jsi v Amsterdamu nebo Rotterdamu, stále platí jedna karta, furt jedeš na tu stejnou. Takže se nacházíme tady na Stadius. Pojedeme tady přestoupíme a pojedeme tady na ty domečky z kostek. Jedno z turistických atrakcí tady v Rotterdamu jsou přesně tady tyto kostky. Jsou v tom normálně byty a jeden z majitelů si v tom dokonce udělal takové muzeum, že za pár drobných se tam můžete jít podívat. Jenomže jelikož je korona, tak já se tam podívat nemůžu, takže tomu se můžu kochat akorát tak zvenku. V tom jsou normálně byty a lidi v tom normálně bydlí. Tady na vrchu je nějaký balkónek, já bych se tam chtěl jít podívat. Jako je to fakt hodně zajímavé, jako když se podíváte vlastně, tak jedna kostka je vlastně jeden byt a je i jeden vchod a je jich tu dokonce tolik, že kdybyste se ztratili, tak je to ukazatel. Tak na tady toto místo jsem šel, protože jsem chtěl vidět tady ty trek, které jsou tady každou sobotu. Teď už se tu momentálně uklízí. A jedině tak maximálně, kdo tu ještě nakupuje, nebo no, nakupuje v uvozovkách, jsou tak ptáci holuby, tam vzadu rackové a uklízí se. Každopádně tak se jdeme podívat aspoň tady za mnou, to je nějaký market hall, nějaké
já nevím, co tam bude, takže se jdeme podívat. Když je tady všechno zavřené, tak je to zajímavé, nevadí. Každopádně posuneme se dál na ten most. Procházím tak už jak vysí to slunko. Vám se možná zdá, že třeba tady odpoledne, ale tady už je 7 večer. A taky si myslím, že když nějaké nákupní centra, market haly a takové ty nákupní kraviny, je lepší tady voda, přístav. To je hezčí. A každopádně za mnou to červené vidíte ten most, přes který vlastně se teďka vydáme. Tak jdeme se podívat, jak to tam bude vypadat. Rozhodně hezčí než v Amsterdamu. Každé město má ale určitě něco do sebe svého. Amsterdam je více taky turistické, ale zase bych řekl, že tam nejsou tak friendly lidi, jak tady v Rotterdamu. Tady v Rotterdamu fakt to vidím, jako, jak chodí, všichni se zdraví, smějí se. Tak a za mnou vidíte další turistické lákadlo, kde vlastně tento nejstarší most tady v Rotterdamu, kterého už vlastně nahradilo tady tento zvedací most. No a jak vidíte, už je non-stop jenom nahoře, nahoře. Každopádně by mě zajímalo, jestli aspoň občas ho dají dolů. Takže jde vidět, že z jedné i z druhé strany zavřený. Takže jestli víš, jestli funguje, tak to napiš dolů do komentářů. A ty jsi mi ještě nedal odběr, tak to tam klikni. Tak, aby těch mostů dneska nebylo málo, tak přede mnou vidíte most. Zdejší lidé tomu říkají Labutí most. Ano, já si dám tady přestávku na pivečko. Takže na zdraví, na cestování. Mně se třeba brutálně vždycky líbí, jak je třeba kousek takového parku nebo tak, tak vidíme to. Chillujou, sedí, na pohodu a užívají se. Tady ještě naposledy ten most. No. A jdeme k té televizní věži. No včera to bylo také kalící, dneska je to také poznávací. A právě proto se nacházíme v Head Parku. Na Google to má 4,5 hvězdičky. A za mnou je už i ta věž, kde se jdeme právě podívat. Tak a jsme přímo po tou věži. Nahoru se sice nedostaneme, protože dole je ta recepce. Nahoře ale restaurace i bar. Všechno vidíte 360 stupňů. No nevadí, my máme za to jiný výhled. No. Samozřejmě tam zvrchu je rozhodně lepší výhled. Tato věž vlastně dneska byla cílem. Vlastně toto byly ty největší turistické lákadla, které můžete vidět vlastně zadarmo v Rotterdamu, jenomže se tak procházíte. Byly to zajímavé stavby, jak jsme mohli vidět. A zítra jenom jak vstanu, tak pojedu do toho rotterdamského přístavu a pojedu na ty mlyny. Takže jak vidíte, sedím v autě, protože je neděle, musel jsem opustit hotel a právě jedu do toho rotterdamského přístavu, mělo by tam být nějaké parkoviště, pláž, uvidíme. No podle mě, jak jsem si dělal na mapě, tak rotterdamský přístav je vlastně až po moře, až celý ten kanál až do Rotterdamu. Všude tam jsou lodi, takže uvidíme, jak je to tam bude. No a já hned to jsem byl z auta, jsem potkal stánek se zmrzlinou a koupil jsem si zmrzku samozřejmě. Takže já jsem teďka vychutnal a uvidíme. Každopádně koukejte na tu loď, co tady půjde. No přístav nejspíš neuvidíme, protože jsem přijel zaprvé ze špatné strany, protože přístav je přímo tam na druhé straně a přesně tak, jak jsem říkal, v autě. Dáme se po celou šířku toho kanálu, okraje na druhé straně. Na této straně, kde jsem já, tak se nachází tam obchody, blbosti, pláže a taky se tady nachází tady takové muzeum. Tak takový domeček mít na pláži, tak si vůbec nestěžuju, že? Takové je to fakt super. I přesto, že tady fouká, tak je tady teplo, tu bundu bych být vůbec nemusel. Prošel jsem si tu pláž, podíval jsem se, jak lidi žijou v domečkách na pláži, no a teď vyrážíme teda na ty mlýny. Už jsem jenom kilometr od těch mlýnů, ale co jsem viděl po cestě, jak jsem jel, jsem vyjížděl do takových těch tunelů, co vedou dolů pod hladinou moře a na vrchu plujou také ty obrovské lodě. Konečně na místě, jak vidíte, vzadu jsou ty mlýny, tady vedle toho je i restaurace, kde se můžete jít občerstvit, najíst a tak. A teď by mě ještě zajímalo, kdo ví, jak jsou ty mlýny staré, jestli to někdo ví, tak mi to napište dolů do komentářů.
jeden mlín, druhý mlín, třetí mlín, čtvrtý, pátý, šestý, tady těch mlínů je. Tak toto jsem vždycky chtěl vidět. Akorát teď, když to vidím, tak by mě zajímalo pár věcí. Jestli v tom ještě stále někdo bydlí, jestli se v tom vůbec někdy bydlelo a k čemu vlastně ty mlýny přesně sloužily. Jestli to fakt bylo na obilí, nebo na takové věci, protože na elektriku to je asi pěkná blbost, když je to tak staré. No a další věc by mě zajímalo, jaký starý z těch mlýnů je nejstarší. Nejlepší čas, kdy ukončit toto video, je zrovna tady, protože tady tyto mlýny bylo to poslední místo, které jsem chtěl navštívit na mém víkendu v Rotterdamě. Já už teďka jedu domů, takže jestli se ti takové video líbilo, dej mi like, odběr, napiš mi nějaký komentář, když tak to nazdílej. Měj se, u dalšího videa se vidíme, čau.